Situace je vyhraněná, kritizujeme vlády bývalé strany bývalé vládní koalice, vyzýváme seniory, aby splnili svou občanskou povinnost a zvážili volbu tady těchto stran. Oni se brání. Poslední ve čtvrtek v Kladně byla atmosféra velmi vypjatá. Seniori byli kritizováni, že mají k těmto stranám 3 dny nenávist. A předseda rady seniorů byl osobně napaden. Není to jednoduché. Přesto to děláme. Věřím, že nová vláda to nějak ohodnotí. Takže děkuji za pozvání. Přeji vám volební úspěch. Naschledanou v lepších časech. Víte, nejlepší ministr kultury byl shodou okolností z vaší strany, byl to Pavel Dostál. Dej mu pak. Musím říct, bez zbytečného mazání medu kolem úst, že i kolega Slávek Jandák věděl, o čem mluví a co ta kultura potřebuje. Moc vám chválím, a to se mně hrozně líbilo, že v tom kulturním programu máte záměr zavést den, kdy bude na kulturní akce volný, případně velice snížený vstup. Víte, ono totiž jít se 3 dětma na výstavu, to je dneska pro takovou průměrnou rodinu něco takového, jako je vojenský rozpočet pro státní kasu, jo? Hejte, vy ty volby s největší pravděpodobností vyhrajete. Konečně po té hrůze, co tady byla, se tomu nelze divit. A já strašně věřím tomu, a chci teda tomu věřit, že ty dobrý předsevzetí nezůstanou jenom na tom papíře a u těch předsevzetí, že ty hezký slova budete se snažit naplnit nějakými skutky, takže tomu bych rád věřil. A já jsem velice rád, že ČSSD myslí ve svém programu na sport, který potřebuje financování, prostě, který v tom programu je popsaný víceúčelové zdroje, jako je státní rozpočet, krajský rozpočty, rozpočty obcí a sponzorské zdroje. A současně myslí i na sportovce, kteří mají pod zadkem takový modní doplněk, jako já se 4 kolečkama. Díky za pozornost a příští pátek. V roce 1989 britský sociální geograf David Harvey řekl velice výstižnou myšlenku. Národní státy jsou sice dramaticky oslabeny vůči nadnárodnímu finančnímu kapitálu, o to více prostoru se však snaží získat pro zásahy vedoucí k disciplinizaci práce. Rozbití Evropy by vůbec nevedlo k obnovení plné suverenity národních států, jak si to snad líčí ex-prezident. Každý ze států by stál úplně sám vůči tlakům globalizace. Domnívám se, že to, nakolik bude Evropa levicová, je určující pro to, jakým způsobem bude integrována a s jakými důsledky bude integrována. Protože jedině v rámci Evropy, která má silnou levici, je možno zdorovat tlakům těch nejmocnějších finančních skupin všech dob a je možno uchovat solidní pracovní podmínky pro zaměstnance a je možno integrovat ty, nejpočetnější mezi nimi jsou seniori, kteří už nefigurují na trhu práce. Je docela možné, že Evropa bude mít velké problémy, aby toto všechno dokázala, ale je určitě důstojnější pokusit se o to, dokázat to, než kapitulovat před tlaky velkých peněz, než znevolňovat zaměstnance a než podporovat soupeření národních ekonomik, které se vždycky v minulosti přelilo do soupeření mezi národy a mezi celými evropskými státy.
Jsme připraveni po volbách jednat v zájmu všech občanů, jsme připraveni postupovat v zájmu České republiky. To, co potřebujeme, je silný, jednoznačný mandát ve volbách k tomu, abychom se mohli ujmout odpovědné zprávy země. Dovolte mi, abych vyjádřil naději v to, že takto silný mandát sociální demokracie příští týden dostane. Děkuji.